někdo si vezme. No tak, vole. Kdo má klíč? Tak počkej, vole. No, to je potřeba ještě další 4 lidi, vole. Tak. Jo. Já jsem to mohl A vy podržete, jo? No to je dobré, já se tak zapřu, víš? Jo, proti sobě. No, už to jde, no. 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 No, to mě nás musí být. No. Ale nevím, co to dělá teda, Martine. Ale už teďka daleko. Ty máš to rameno, nemám mít místo tebe. Dobrý. A on má levý rameno. No. Už se ti snažil pomoct. Co tak někde v Keni někdy, vole. Máš strašnou sílu levé ruce si ní, jo. Na to jsi práva. Kdyby to praskne, vole. To praskne. Musím udržet piču ten šroub, vole. A několik tům, vole. Tady na jednu čup. Co se stane ve finále? Ve finále to celý upadne. Víš? No to doufám. A jede to jako ven, nebo nejede? Jo, pojede to ven. No. Strec kdysi doma pověsil tece garniš a říkal, ty moždinky udrží 300 kg, ona to zatáhla, spadla jedna strana. Takže Už vypadá lehce, jo? No, já jsem už to tady, víš. máme s tím svoje zkušenosti. 300 kg Jsme udrží každá. opatrně, víš, jo, teď už. Jako víš, jenom kvůli tomu, Že se převrátí. aby se nerozjela jak pinda a někoho to nerundlo. Jednou rukou, vole. Dělá, no, to je lepší. Bojím. Tak už se mi to ví. Tak, asi venku. Ty vole, fakt, je to venku. To je bomba teda. Jo, a smrdí to jako vždycky. Takovým tím hnusem, olejem nebo čím, fuj. Já si myslím, že ten Ríša by si zasloužil velkou odměnu. Prémii. Mám